Já jen na začátek, tady máte nějaké moje stručné stručný představení. Jsou tam nějaké moje webovky, kde najdete, kde najdete nějaké další fotky, nějaké takové ty obligátní sociální sítě. Pokud moji tvorbu neznáte, tak já se zabývám výhradně krajinářskou fotografií a trošku takovou jako specifickou formou, protože vlastně všechny moje fotky jsou panoramatický, jsou skládané z většího počtu podkladových snímků. Co se týká těch, těch, fotek jako takových, tak se zaměřuju jak teda na východy, západy, tak na noční fotky, včetně teda focení, focení polární záře. Tady vidíte stručně nějaký můj vývoj, který, který šel. To znamená, od roku 2017 jsem členem asociace profesionálních fotografů České republiky. Já hned řeknu na úvod, proč vlastně jsem do asociace vstoupil, protože já nejsem zrovna velkým příznivcem nějakých, nějakých fotoklubů a různých fotospolků, většinou většinou funguji spíš jako solitér. Nicméně možná asi jste se i vy sami ve své tvorbě setkali s určitou dobou, kdy jste si říkali, tak vlastně za co stojí ty moje fotky, jako jsou, jsou dobrý, jsou, jsou špatný, protože dneska jakou máte odezvu, když dáte fotky na nějaký fotoserver, no tak to asi úplně relevantní, relevantní, výsledky moc nejsou. Když to dáte někam na Facebook, tak dámy proměnou, tam vám lajknou i hovno u cesty, to je úplně jedno, že jo? Tam, tam ty lajky frčejí, takže tam to asi taky není úplně relevantní zpětná vazba. Tak jsem si říkal, tak bylo by možná, možná dobrý vědět, za co ty moje fotky stojí. A vlastně vy když chcete, což já budu za chvilku tam říkat dál, pokud se chcete stát členem asociace, tak vlastně musíte předložit soubor 12 tisků. Vlastně správní rada asociace posoudí, jestli ty tisky mají nějakou, nějakou kvalitu a pokud ano, tak jste přijáky. pokud ne, tak prostě máte, máte smůlu a musíte v té tvorbě pokračovat trošku dál. No a hned vlastně ten samý rok, tedy loni, se mi podařilo získat titul Queb, což je Qualified European Photographer, o tom si budeme za chvilku říkat. No a letos vlastně se mi podařilo získat ten titul nejvyšší, což je ten titul Master Queb. Jak už tady bylo řečeno, tak se celkem pravidelně účastním mezinárodních fotografických soutěží. Je to zase, je, myslím si, docela dobrá zpětná vazba, jestli ty vaše fotky mají nějakou úroveň nebo jestli, jestli s nimi můžete někde v zahraničí chytit. Pravda je, že já jsem poprvé snad obecila soutěž někdy, tuším, v roce 2016. A zatím se mi teda povedlo, že do každé soutěže, do které jsem ty fotky poslal, tak, tak uspěly. A co je pro mě nejzajímavější je, že velmi často se mi podařilo uspět s fotkami české krajiny. Což je super, protože když já se snažím cestovat hodně po světě, často fotím třeba na lofotech že v Norsku, které jsou úplně nádherné, fotky polární záře. Ta krajina ve světě je samozřejmě úžasná, my nemáme, nemáme žádný, žádný Andy, nemáme žádný Alpy, ale přesto je teda zajímavý, že i s těma fotkama české krajiny se dá, se dá v tom světě uspět. Takže to je i pro mě docela, docela příjemný. Pátým rokem dělám fotografické workshopy a fotoexpedice. Snažím se vlastně lidi trošku naučit ten svůj styl toho focení protože jak tam píšu, já se snažím, aspoň tomu říkám, moderní krajinářská fotografie. Protože já, když jsem začínal s krajinařinou, tak tehdy tady frčelo to, že bylo dogma, že každý krajinář prostě musí mít full frame, bez toho to nejde. Ideálně co nejširší objektiv na toto to nacvakát, přechodák a v postprocesu moc času netrávit, ať je to venku. Já s tímhle tím postupem úplně nesouhlasím, takže já si myslím, že ty fotce by se měly dát v tom, v tom terénu i v tom postprocesu podstatně víc. A je pro mě daleko zajímavější spíš ta kvalita než ta kvantita. Takže ty metody, které já používám, o nich jste možná slyšeli což je expoziční bracketing, focus bracketing což je více rovin zaostření antireflexy kvůli odstranění reflexů ve, snímcích, které podle mě v krajinařině nemají co dělat, při nočním focení, průměrování expozic, praktická montáž a tak dále. Jo, to jsou podle mého moderní metody, které v podstatě se ve světě běžně, běžně používají. A vlastně mě to, ta technika mě potom dovedla i k tomu, že jsem se rozhodl před nějakou dobu, když jsme se domluvili se represem. No, takže vlastně připravuju knihu právě o té moderní krajářské fotografii, kterou teda dopíšu, nevím kdy, ale, ale někdy ji dopíšu, dopíšu určitě. No a ještě teďka jsem připravil nějaký náskený kalendář, no tak to jenom by mě zajímalo. A teď pojďme teda pojďme k tomu titulu Kweb. Že tady máte napsáno to, co se dočtete na stránkách Federace evropských fotografů nebo i na Wikipédii všude, co to vlastně ten, ten titul je. Je to teda ten Qualified European Photographer, což je titul, který právě uděluje Federace evropských profesionálních fotografů. A ten titul má být, má být oceněním vlastně kvality díla toho konkrétního fotografa. Ta cesta k tomu titulu není, není, úplně jednoduchá, hned z několika důvodů. V první řadě, pokud teda se chcete o ten titul ucházet, tak právě musíte být členem nějaké té národní asociace, což je teda u nás ta asociace profesionálních fotografů České republiky. A potom musíte předložit, předložit soubor 12 tisků. A když se, když se vlastně podíváte na ty základní požadavky. Tak vlastně ta federace chce, aby ten, aby ten soubor tisků v podstatě působil jako kompaktní celek. To znamená, na ten květ potřebujete 12 fotografií. To znamená, mělo by to fungovat tak, že pokud byste jednu tu fotografii z toho celku vytáhli, tak by se ten celek zhroutil. Aspoň teda takhle, takhle to říkají, ten, vlastně ty fotografie by měly být obsahově podobné, ale zase zároveň rozdílné, aby to nevypadalo jako kopírování sebe sama a měli by mít nějakou myšlenku, to znamená buď, že ten soubor nějakým způsobem graduje, anebo teda jasně nějak je otevřen a uzavřen, aby tam vlastně bylo, bylo vidět jako ten, ten, ten myšlenkový postoj, postoj toho autora. Já, když jsem si poprvé ty podmínky přečet, tak jsem říkal, no tak to nejsem prostě v životě schopný ten soubor dát dohromady, protože mi přišlo, že, že ty požadavky jdou proti sobě. Nakonec, nakonec jsem ten soubor dal dohromady, si ho tady za chvilinku ukážeme. Já jsem v podstatě zvolil uspořádání od noci do noci a ještě dál od zimní noci poletní noc. Jinak, potom, když vlastně ta komise, která je složená minimálně z pěti komisařů, posuzuje ten váš soubor, tak ho posuzuje ve třech kolech. Vlastně v každém tom kole se musí shodnout na tom, že tedy v tom kole jste uspěl a postupujete dál. Problém je, že je to, že je to poměrně, poměrně hodně subjektivní, takže když třeba jeden komisař řekne, mně se ta polární záře zdá moc zelená, takhle zelená nemá být. No tak prostě máte halt smůlu a můžete se ucházet uh, o ten titul další rok, jo? že bohužel tam jako ty, ty měřítka nebo ty, ta, ta kritéria nejsou, nejsou úplně uh, úplně přesně dána uh, a ještě snad jednu věc řeknu, pokud by se někdo z vás o ten titul chtěl ucházet, tak pokud fotíte něco jiného než krajinu, tak máte docela velkou šanci. Pokud fotíte krajinu, tak je to docela problém, protože ty krajináři, nevím, nevím prostě z jakého důvodu, ale ty ostatní fotografové se na ně dívají trošku skrz prsty. Moc krajinářů tady ten titul nemá, to znamená, že ani v těch komisích moc krajinářů není. A samozřejmě, když, když fotky krajiny posuzuje, já nevím, portrétista nebo street fotograf, tak to, tak to nemusí být úplně po každý relevantní. Jo? Takže u té krajiny je, je, docela, je docela problém. No, a když se vám to náhodou povede, tak dostanete teda takovýhle takovýhle lejstro. A teďka vám teda představím těch, těch 12 fotek, který, který jsem vlastně vybral na ten, na ten soubor kweb. Už jenom tady s tu první fotkou bylo docela velký dilema, protože až uvidíte ty, ty další fotografie, tak zjistíte, že vlastně celý ten soubor je teda postavený na úplně čistý krajině a nejsou tam v podstatě žádný, žádný civilizační prvky. To znamená, že i v asociaci jsme jako řešili, jestli tam vlastně tuhle tu fotku dávat, protože se může klidně stážený řekne, no ale ty stany, to vlastně to tam jako tematicky nesedí a už vám ten soubor vyhoděj. Já jsem se nakonec rozhodl, že tam tuhle tu fotku dám, protože je to jedna z mých nejúspěšnějších na mezinárodních soutěžích, takže jsem pevně doufal, že se, že se porodcům bude líbit, takže naštěstí ano. Jinak tohle to je fotografie, která je právě z norských lofot, jo, kam vlastně pořádám, pořádám expedice a kde teda hlavně jezdíme fotit nejen teda tu krajinu, ale, ale i polární záři. Tady vlastně je, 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 další fotka, opět, opět vidíte další, další polární záře, opět z lofot. Ještě vlastně řeknu jednu věc. Ty komisaři potom, když ty, když ty fotografie posuzují, tak oni vlastně mají v ateliéru, takhle jsou hezky vysázený v jedné řadě. Na no vy potřebujete, aby ty fotografie měly teda nějaký ten, ten, ten celek, i jakoby ten adjustační. Já tím, že dělám vlastně programatické fotky, tak každá moje fotka je, je velikostně úplně jiná. Takže já jsem tady zvolil tu cestu, že na ten kveb máte, máte pravidla vypsaný, že ta fotka delší strana může být maximálně 50 cm. Takže já jsem vlastně zvolil desky kapy. 49 na 49 a vlastně po stranách vznikly tím pádem by černý, černý pasparty, který ale v tom případě nevadili. Jo? Jinak že samozřejmě formátově, abyste třeba dali dohromady 12 čtverců, tak to je jako skoro, skoro nemožný. Takže tady máme další, další teda fotografii z norských lofot. Tady vlastně máme, máme, ještě jednu, pořád jsem se držel teda tematicky, toho, že tam teda máme, máme nějakou tu, tu, zimu, máme tam prostě někde nějaký ty výrazný kopce a máme to teda barevně a tonálně trošku nějakým způsobem podobný, aby to teda dělalo nějaký ten, nějaký ten harmonický celek, jak si ty poroci přejí. Potom vlastně ten, ten zásadní problém při tom výběru těch fotek je, že vy potřebujete vlastně docílit toho, aby ten ten barevný a tonální přechod mezi těma fotkama byl co nejpodobnější. Jo? A to je právě jako ta alchymie vůbec, vůbec ty, ty fotky vybrat. Takže já jsem potom z té zelený jsem vlastně udělal nějaký, nějaký přechod do dalších barev, nicméně jsem tam pořád použil ještě ten motiv polární záře, takže opět polární záře z norských lofot. Tady vlastně já jsem se snažil, aby tam jako bych měl nějaký odstíny trošku aspoň lehce do modrá, protože tady máme fotku tentokrát, to je Česká republika, je to foceno v Krkonoších, takže tam máme vlastně nějaký ty, ty, inverze, tohle jsem fotil modifikovaným foťákem, takže tam vlastně vidíte, že tam vylezá i ta přirozená, přirozená barva těch, těch emisních mlhovin, jo, tady, tady kolem Orionu, Barnardu v oblouk a tak dále. Vlastně na to jsem navázal touhletou fotkou, která v podstatě byla, nejdřív jsem historicky vyfotil tuhle, tohle potom byla nějaká její v podstatě jakoby varianta číslo dvě. Takže opět foceno, foceno v Čechách, v Krkonoších. Zase všechno to jsou teda panoramatické fotky s tím, že tady vlastně to bylo ve třech řadách. Jo? Takže tady je zvláště teda focená ta krajina, potom je takhle jedno políčko hvězd a druhý políčko hvězd. Jo, tady vlastně foceno, Foceno těch fotek, já vždycky fotím v, tý, v noci minimálně tři, právě kvůli průměrování plus expoziční bracketing, protože tady samozřejmě vidíte, že ty sezdovky tady poměrně hodně svícejí, takže tam se musí fotit poměrně hodně těch fotek a potom to do dohromady. Tak potom na to, jsem, na to jsem navázal pořád ještě zimním motivem. tohle dnes to možná poznáte, kdo byl, kdo byl na Islandu. Asi nejznámější ledovcové jezero Jökulsárlón, což je v podstatě povinná zastávka krajinářů na Islandu. Pravda je, že pokud si chcete užít Island nerušeně, bez turistů a fotografů, tak jsem nejezděte, protože tady, když jsem fotil v noci v polární záři. tak jenom v tu noc nás tady bylo asi 60 různých fotografů ze světa během ne to je jako úplně masakr. Jo? Ale samozřejmě je to docela, docela pěkný fotogenický, fotogenický místo. Na to jsem navázal teda tohletou, tohletou další, další, fotkou, což je opět, opět to jsou norský lofoty, že zase zima, tady vidíte nějaká, nějaká dlouhočasovka, to zobrazení těch, těch, barev a těch tonalit tady neberte úplně tak doslova, jako není to úplně tak, úplně tak přesný, ale celkem se to tomu blíží. Tato Tahle fotka možná, možná, poznáváte, odkud je to focené, jsou to krkonoše, to je nějaká fotka myslím, z, roku, roku 2014, jenom když se teda tady můžeme zabrousit, tady, jak je to vlastně focený, takže, Tady vidíte, že ta fotka je celkem ze 27 fotografií a je to 7 expozic společně v jedné řadě, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus třikrát expoziční bracketing a to z toho důvodu, že samozřejmě dynamický dosah té scény je veliký, že tam jsou samozřejmě skinný partie, máme světlo přímo proti sobě, takže je jasný, že na tu jednu expozici to utáhnout nemůžeme, ano, můžeme, pokud, pokud tu scénu podexponujeme a potom budeme vytahovat kresbu ze skínů, ale to je snad to nejhorší, co ty fotce můžeme udělat. Teda kromě toho, že si zacloníme na 22, to je ještě uh, další průser. Uh, a ty antireflexní snímky, tak to jsou vyloženě proti tomu, abych teda tady někde v těle těch oblastech uh, neměl prasátka. Jo, takže to je jenom jako stručné stručný vysvětlení. Na to jsem teda navázal tuhle fotografii, což je uh, fotka z italských Dolomit, takže pořád si tam jedu nějaký, ten, ten zimní motiv a takže jsem se ta, tak nějak zachovat k sobě, aby to vytvářelo ten jednotný celek. Tady, no tady je to teda hodně vyblitý, tahle fotka. Tohle je fotka zase opět, opět Dolomity. Tam už z té zimy přecházím, přecházím teda do podzimu. Zase nějaký, nějaký panorámko, jako konec konců všechny moje fotky. A vlastně jsem to zakončil zakončil tohleto fotografií, což je vlastně letní mléčná dráha, focená taky v Dolomitech. A když se vlastně podíváme potom na ten, na ten soubor jako celek, tak běžně ty komisaři, jak jsem říkal, to mají udělaný tak, že vlastně ty fotografie jsou v jedné řadě. To znamená, oni tam vidí nějakou tu barevnou a tonální gradaci. A jenom teda taková jako historka, která se stala, kterou jsem se dozvěděl zpětně, že vlastně v prvním kole to, když se posuzuje, jestli opravdu ten soubor teda tvoří nějaký ten harmonický celek, jestli to má nějakou, nějakou, myšlenku a nějakou tu barevnou tonální schodu a tak dále. A já jsem, když jsem ten soubor teda připravoval, tak jsem počítal s tím, že jako vždycky ty fotky teda budou, budou vedle sebe v jedné řadě. No nicméně e se stalo, že poprvé vlastně historicky ty komisaři měli ty fotky ne teda ve třech řadách, jak je mám tady, ale ve dvou řadách. Jo, takže to měli trošku posunutý. No a potom jsem se dozvěděl, že vlastně dva z těch pěti komisařů řekli, že jim vlastně ten soubor, jako ten, ten barevný celek jako nedává, no a že s tím nesouhlasej. Naštěstí tam teda byl nějaký krajinář v té komisi, který jim vysvětlil, že si přeci musí uvědomit, že vždycky do posud ty fotky byly vedle sebe v jedné řadě. Takže teprve, když si potom jako uvědomili, jak by to mohlo v té jedné řadě vypadat, tak řekli, jo, tak dobrý, OK, tak už, tam, už nám to smysl dává. Takže tady jenom vidíte, jaký, jaký drobnosti e, můžou, e, můžou znamenat to, jestli, e, jestli člověk uspěje, e, uspěje, nebo neuspěje. Takže to je ten soubor těch 12 fotek. E, jinak, co se týká toho, toho titulu Web, tak tam úspěšnost těch uchazečů je zhruba někde kolem 1%. A já vlastně v tom roce 2017 jsem byl jediný krajinář z celé Evropy, který mu se povedlo ten titul web získat, což mimochodem teda potruhuje ty moje slova, že ty krajináři to zrovna teda s těma titulama nemají, nemají úplně snadný. No a když jsem teda v tom roce 2017 získal ten titul web, tak jsem si No tak dobře, tak zkusím toho mástra. E, moc, e, moc šancí jsem tomu nedával, nebo spíš skoro žádnou, protože e, ta úspěšnost se tam pohybuje, to jsou, to jsou opravdu promilé. Jo? Protože e, doteďka má ten titul mástra tuším nějakých, nějakých 80 fotografů, nějakých 70 tisíc uchazečů. Jo? Takže, e, takže to je opravdu, e, ta úspěšnost je úplně minimální. Tak jsem si říkal, no dobře, tak to zkusím, to je jedno na, toho mástra musíte teda samozřejmě musíte mít ten kvép, abyste se mohli ucházet do toho mástra a musíte dát dohromady soubor 20 tisků, což už jako když si představíte, že to má splňovat teda ty, ty kritéria, které jsem říkal, tak aby se dali dohromady jako soubor 20 tisků, aby to nějak sedělo, tak to už si myslím, že je, je docela problém. Někteří fotografé dělají to, že vlastně jako tematicky rozšířejí ten soubor, který měli na kvép, ale z toho vy vlastně můžete použít jenom tři, Jo, to znamená tři fotky, které se dávaly na ten kweb, tak můžete použít i na to mástra, To znamená, že musíte ale teda dodat nějakých, nějakých dalších sedmnáct, aby to ten celek tvořilo. No, já jsem se rozhodl, že zvolím úplně jiný téma, než který jste viděli u toho kvepu. A vlastně ten soubor jsem vystavil primárně na fotkách Jižní Moravy, protože jsem říkal, že ta Jižní Morava je poměrně taková specifická, docela táhne. Nejen teda český fotografy, pokud jste někdo fotil na Jižní Moravě, tak jsem možná potkal třeba se 40 dalšíma kolegama, takže bohužel táhne až moc, ale docela, docela ty fotky jsou úspěšné i, i, ve světě, tak jsem si říkal, dobře, tak zkusím tu Jižní Moravu. A k tomu jsem teda ještě tematicky přiřadil pár fotek z Toskánska, protože ten krajný relief je, je docela podobný. A vlastně rozdíl, rozdíl v tom hodnocení je, že tady není pět pět komisařů, ale sedm a zase se to hodnotí v těch třech kolech a zase se ty komisaři teda musí, musí shodnout, že teda to je v pořádku. Problém ještě u toho mástra je v tom, že zatímco u toho kvepu jsem říkal, že máte vlastně pevně daný ten, ten, materiál a rozměry, to znamená deska teda maximálně 50 cm a rovnou vám řeknou, že kej, jako lehký kapy, tak u toho mástra vám nikdo nic neřekne tam už prostě jako to řešej. Tak, že jako poraďte si sami. No, protože vlastně u toho kvepu vy dostanete, dostanete ten titul kvep uh, v tom daném fotografickém odvětví, který děláte. To znamená, že třeba já mám kvep na krajinu. U mástra už se to nerozděluje, tam prostě oni jako řekli, že když je někdo mástr, tak, tak je prostě mástr. Celý fotografie a hotovo. A s kým teda i souvisí to, že ať si poradí. To znamená, že já třeba, co jsem se takhle bavil uh, s kolegama, který v těch, uh, v těch komisích uh, sedaj, tak jsou opravdu jako paradoxní situace, že ty fotografé už jako nevědí, čím by tu komisi zaujali, takže třeba někdy před rokem si tam někdo přivedl prostě kapelu, nechá zhasnout, Ty ty komisaři tam v se rozsvítilo, kapela začala hrát, takže jako vymešli jako úplný šaškárny, ale protože ty fotografy už jako nevědí, nevědí, co, nebo třeba co mi říkali, že tam byly nějaký dva kolegové z Ruska, který teda zvolili takový materiál, že ten, že ten soubor, každý stál zhruba asi 300 tisíc, no a stejně je vykopli. Jo? takže ono je potom opravdu problém, co vymyslet. Já jsem si nakonec říkal, že s tím nebudu, nebudu nic moc jako složitýho vymýšlet, to znamená, zvolil jsem, zvolil jsem úplně tu samou kapu jako na ten kvep, akorát, že 80 cm na šířku, klasický fotopapír a to, co zatím jako běžně třeba na svých fotkách nedělám, tady jsem to použil vysoký lesk, protože on ten vysoký lesk prostě té fotce na ten první pohled dá, dá docela šmrnc. Jo, takže to je potom ten, to lejstro, který vám přijde. No a teď já jsem teda říkal, že jsem, že jsem to postavil teda na nějakých fotkách, fotkách teda buď teda toho Toskánska, nebo týžní Moravy. A snažil jsem, to, snažil jsem se to, jet od jara, od jara do zimy. Jo, musím říct, že jsem, že jsem teda docela jako horko těžko ty fotky dával dohromady. Tím, že jsem tomu dával jako naprosto nulovou šanci, že bych mohl uspět, tak jsem k tomu přistupoval docela, docela laxně. A v podstatě ono to bylo tak, že v sobotu si pamatuju, ano, v sobotu odjížděl prezident naší asociace právě do Finska, kam, kam vezl ty kisky, takže potřeboval v sobotu ty kisky mít. Já jsem ještě ve středu neměl ten soubor hotový a chyběly mi dvě fotky. Takže jsem úplně ve stresu rychle, rychle, rychle jsem nějaký fotky upravoval, čemu to dopadlo, takže tahle hnusná, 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 pak jsem nějaký rychle dvě umatlal. Poslal jsem to kiskaři, takže ten musel udělat nátisky, musel to dát nějak dohromady. A dopadlo to tak, že Kiskar skončil v pátek o půlnoci. Já jsem si vyzvedával vyzvedával ty tisky v sobotu ráno jsem to, jsem to právě s našemu prezidentovi. Tak jsem si říkal, no tak, když jsem k tomu takhle přistoupil, tak, tak ta šance je úplně minimální. Ale možná právě proto, že jsem to tak jako měl celkem na háku, tak to nakonec nakonec dopadlo. Takže tady nějaký, nějaký úvodní panorámko, tohle to není Jižní Morava, ale právě Toskánsko. Tuhle tu fotku, pokud fotíte krajinu, tak možná. Poznáváte, tohle je jedna z, nej, z nejvíc focených kompozic právě, právě na Jižní Moravě. Já tomu říkám šargická vlna, protože tam ta lokalita je, je blízko u šargic. E, pokud tam pojedete fokit, fokit na jaře, tak je super, když chytnete ty stromy a květou, ale jak říkám, e, jako focení, že tam budete sami si určitě neužijete. Poslední dobu to je opravdu jako 30-40 fotografů minimum. Potom jsem se snažil jako trošku barevně se posunout někam dál. Fakt jako moc neřešte tu, tu tonalitu, ten kontrast a podobně. Jo. Třeba u téhle fotky je to tady hodně, hodně ujetý. Nicméně tohle se zase možná poznáváte jedna z, z nejvíc focených lokalit na Jižní Moravě u obce Karlín. Tam jsou takový ze serpentín se to fotky, jsou takové nádherné nádherný vlnovky. Takže jedna z takových běžných. Na to jsem vlastně navázal, navázal tuto fotkou, což není Jižní Morava, je to právě Toskánsko. Tohle to byla jedna z těch fotek, kterou jsem teda narychlo nějakým způsobem upravoval v tu středu, pak jsem si říkal, no tak, tak jako možná, možná, mohlo, mohlo dopadnout. Jinak tady, co se týká vlastně těch fotek, které tady vidíte, tak drtivá většina z nich je vlastně focená trošku jinou metodou. Jo? Protože tím, že e, většina z nich je focená na dlouhý sklo, jo? to je třeba 300-400-500 mm, a je to nějaký krajiný výřez, kde teda ve většině případů je to focený bez oblohy, e, tak tam není příliš velký dynamický rozsah, e, takže to není focený e, s bracketingem, to znamená, jsou to vyloženě prostě jenom e, plošně snímky vedle sebe. Výjimkou tam jsou vlastně dvě fotky právě s oblohou se sluncem, který jsem tam dal trošku jakoby na odlehčení toho souboru, aby to, aby to, nebylo až tak, až tak příliš hutný. Tohle je právě jedna z nich taky tak jako šup, šup, narychlo, na rychlo upravená. A vlastně, já říkám, ten soubor trošinku, trošinku odlehčit, aby to nebyl jenom prostě vyloženě ten pohled tím, tím dlouhým sklem. Tohle je jedna z těch výjimek fotcená focená tuším na nějakých, na nějakých 35, 35 mm. A samozřejmě si poznáváte, že to je Toskánsko, tohle to asi na Jižní Moravě uh, úplně mít nebudeme. Uh, tohle to je další, uh, další fotka, uh, opět teda z Toskánska, zase už na delší sklo nějaký krajinný detail, který teda měl barevně vlastně trošku navázat tam, tam na to, uh, na, to, předchozí. A vlastně zase nějaký barevný, barevný pokračování, tohle to je tentokrát, asi fotka z Jižní Moravit, už na nějakých, já nevím, asi 500 mm. Docela taky často focená kompozice právě z těch karlínských serpentín. Zase na to navazuje tahle fotka, zase Furcem se tam snažil o nějaký ten, ten barevný motiv, mít tam nějakou takovou tu svěží jarnu, jarní zelenou, aby to vlastně byl nějaký ten motiv, který se prolíná, prolíná nějakými fotografiemi že možná taky poznáváte jedna z častých kompozic docela focená na Jižní Moravě, jestli jste někdy viděli fotky biopásů, které jsou snad nejprofláklejší, tak vlastně z jednoho místa fotíte ty biopásy a když se otočíte na druhou stranu, tak tam máte takovýhle poset zase na jaře, to tam docela hezky kvete a jsou tam docela příjemné barvy. Na to jsem vlastně navázal touhletou fotkou, což je snad možná moje úplně nejúspěšnější fotka na mezinárodních soutěžích, která pozbírala teda plno cen. Asi poznáváte, nebo kdo z vás fotí krajinu, tak právě jaký alej v Karlíně, to je notoricky známá, notoricky známá lokalita, pravda je, že abyste tam chytili jako dobrý podmínky, to znamená, aby bylo dobrý světlo, aby nebyl opar, tím, že to fokíte fakt na těch třeba 400-500 mm, tak potřebujete, aby nebyl opar, jo? protože když je ten opar, no tak on vlastně dělá co, že ten, že ten vzduch se vám vlastně mírně chvěje a ta fotka potom je nevostrá, jo? takže opravdu potřebujete aby byly jako super, super podmínky, super viditelnost a ty barvy, jo, aby to bylo nějak, nějakým způsobem, aby to hezky sedělo. Takže já třeba jsem na tuhle tu fotku jsem čekal asi pět let, než, než se mi povedlo Povedlo ty podmínky tam chytit. Zase další, další fotka z Jižní Moravy, to je tentokrát trošku detail těch, těch biopásů, kde se mi to povedlo chytit i s traktorem. Ono to tady takhle v tom malém není vidět, ale tady s tím, s tím traktoristou, což je samozřejmě super, protože to té fotce dá, dá nějaký, nějaký měřítko tak, zase možná poznáváte opět velmi známá, velmi známá, lokalita na Jižní Moravě, kaplička Barborka, kam jezdí jaký spousta fotografů. Zase čekal jsem na tuhle fotku, tuším, nevím, možná čtyři roky, taky docela, docela úspěšná na zahraničních soutěžích. To jsem si říkal, že tu do toho souboru musím nutně dát. A vlastně teďka tahle ta, ta fotka byla vybrána že bude za český národní tým, bude v soutěži World Photo Cup, což je vlastně největší fotografická soutěž na světě, kde soutěží národní týmy, tak uvidíme, uvidíme, jak se tam povede. Na to jsem navázal tuto fotkou, velmi známá fotka z Toskánska, poměrně složitá na nafocení, protože ten dynamický rozsah té scény je poměrně značný, takže vy z tohle z toho místa můžete, můžete vidět mraky fotek, ale aby ty fotky byly technicky dobře provedené, tak je to, je to opravdu problém. Jo, já jsem se eh, dokonce jednou, nebudu jmenovat s jedním kolegou, který jaký lektoru nějaký workshop a expedice, se dostal do takového sporu, protože mi tam napsal po tu fotku, jo, že to místo zná, ale že to je tak složitý na to nafocení, že tam vlastně ty kurzy ani, ani nevodí což mi teda přijde trošku divný, protože ten lektor, když už teda si to nechá zaplatit, tak by ty lidi asi měl naučit, jak, to mají na foky, i když ta scéna je třeba složitá v tom proky světle. Takže tohle je taky jedna z poměrně mých úspěšných fotek na mezinárodních soutěžích. A tady vlastně vidíte druhou variantu, vlastně té samé kapličky, trošku jinak, jinak, pojatá kompozice, posunutá, posunutá víc doprava, Tady jsem třeba trošku váhal jestli tam dát, aby právě jako někdo neřekl, že vlastně to je kopírování toho, toho samého motivu, ale tím, že teda jsem to kompozičně pojal trošku jinak, tak jsem teda doufal, že to nějak zásadně, ne, zásadně nebude vadit, že naštěstí nakonec nevadilo. Tohle je jedna z fotek, kterou jsem nafotil už kdysi dávno, zase Jižní Morava tuším někdy z roku 2013, opět nějaký takový celkem jednoduchý panorámko, kdy jsem v podstatě tam, děl, já, nevím, několik let po sobě a čekal jsem, až ty podmínky jako tak, že tam nikde na tom poli nebude, nebudou žádný kupky hnoje a až prostě to světlo bude takový, až to opravdu naskýní, nebo nasvítí ten poset a zbytek, zbytek bude ve skínu, takže nakonec, nakonec, se mi to po několika letech úsilí podařilo. Ze stejného, ze stejného, roku je tato kompozice, zase možná poznáváte, opět Jižní Morava, focenu vlastně z lokality těch, těch, biopásů. Taky jsem posílal do soutěží, takže taky se docela, docela dobře vedla. Zase opět celkem jednoduchý panorámko, sedm fotek plošně v jedné řadě. Uh, mimochodem tyhle ty fotky uh, na úpravu jsou pro mě docela relaxem, Čili tam v podstatě máte jenom ty fotky jako fyzicky vedle sebe, nemáte tam žádný breket, nemáte tam žádných víc rovin zavostření, žádný antireflexy, tak se to vlastně skládá samo. No, jakou fotku dáte, dáte dohromady třeba za hodinku a je klid. No, uh, třeba u téhle fotky s tou jsem se třeba patla dohromady nějakých třeba 10 hodin. No, takže, proto taky moje publikační tempo je takový, že nemám ještě upravený fotkání z roku 2012, ke kterému se teda pravděpodobně asi ani v živoky nevrátím. Takže mám v, počítači asi tisíc panorámek nesložených a asi, už se to moc nezlepší. Tady opět zase máme zase biopásy, zase trošku, trošku, jiný pohled, zase takový jako detailnější, opět na, na delší ohnisko, podzimní motivy, takže vidíte, že už jsem se vlastně barevně jsem se posunul z nějakého toho jara přes to léto do toho podzimu. Tady s tohletou fotku jsem třeba sám jako jsem strašně váhal, protože mi se třeba ta fotka jako echt nelíbí. Já jsem si říkal, jestli jako ji tam mám dávat nebo nemám, ale chyběla mi prostě nějaká taková fotka, která by dělala nějaký jaký barevný přechod, tak tak jsem mi tam, tak jsem tam nakonec, nakonec dál. V reále teda vypadá barevně teda trošku líp než tady, jo, ale, ale uh, moc ne, ale tak nakonec to naštěstí na nevadilo. Uh, problém uh, u toho souboru, který jsem měl, tak bylo najít nějaké fotky, které teda budou působit zimě, zimně, protože samozřejmě ta Jižní Morava ani to Toskánsko se v zimě moc nefotí, jak Toskánsko vůbec, a ta Jižní Morava minimálně, že, protože samozřejmě na té Jižní Moravě je zajímavé, že tam chytnete ty vlnky když tam napadne, já nevím, 30 čísel sněhu, no tak samozřejmě o to přijdete, nemáte tam ani potom takový ty, ty různý ty, ty biopás, jaký ty různé struktury a podobně, takže jako dát dohromady nějaký, nějaký, zimní fotky není úplně jednoduchý, takže já jsem jako takový jako pozdní podzim, se mi povedlo jednou jedinkrát, teda někdy na začátku prosince, chytit, chy chy teda to, že tam trošku nasněžilo, tak jsem tam rychle vyrazil, tak jsem ještě nějaký, nějaký zbytky, ne, zbytky sněhu e, zachykil, takže to je vlastně jedna. A potom tady vlastně máte fotku, jestli si vzpomenete, jak jsem na začátku říkal, že tam je jedna z těch nejčastějších kompozit na týžní Moravě, kde tam jsou dole ty rozkvetlé stromky, že tam fotí tak vždycky těch 30-40 fotografů, tak to je vlastně jako tato, tato oblast, jo, zhruba, někde o kousek dál. Takže vidíte, že ono tam kompozičně se dá uchopit uh, uchopit ještě trošku jinak. Šlo tam docela příjemně uh, slunce uh, z levého horního rohu. Takže to jsem byl rád, že jsem aspoň našel nějakou, nějakou takovou dle. A vlastně ten soubor jsem jsem uzavřel touhletou fotkou, uh, což, je, uh, což je fotka, uh, fotka biopásů. Je jsem vlastně jednou jedinkrát tam uh, chytil sníh, ale tak, že to jako nebylo úplně zasněžený, uh, že to bylo jako jenom, jenom pocukrovaný. No, takže vlastně tohle je ten, ten, ten soubor, soubor těch 20 fotek, který jsem teda nějakým způsobem dal, dal dohromady a který teda k mýmu překvapení, k mýmu překvapení nakonec, nakonec uspěl. Vlastně letos to za tým, za tým vlastně bylo to, to jednoposuzování těch fotek, což bylo ve Finsku, teďka v Léke, tak vlastně tam jsme uspěli dohromady tři já teda jako jediný krajinář, potom tam byla jedna fotografka z Finska, která fotí zvířata a potom tam byla, tuším, jedna portrétní fotografka. Jinak vlastně těch titulů Masterclap je docela málo. U nás v Čechách jsme vlastně dohromady tři, co ten, co ten, titul mají. Já teda teď z roku 2018 a dva kolegové ho získali potom, myslím, před 14 asi 18 lety. Takže tam docela nějaká dlouhá a dlouhá pauza. A já to docela to chápu, protože já jsem to opravdu jen tak jako zkusil, říkal jsem si tak, že v podstatě jako nic moc nestratím a překvapivě, překvapivě, to vyšlo. Takže to je asi všechno, co jsem si pro vás připravil. Pokud se sami budete chtít o nějaký ten titul ucházet, tak určitě vám budu držet palce a nevzdávejte to. To je ty šance. šance. Nějaký jsou, nejsou velký, ale nějaký jsou. Děkuju.